Pokračuje nám horké léto, pokračuje nejenom ovzduší, podnebí, ale i v politických nějakých kruzích. Na Gibraltaru se vylodili, na jihu Španělska se vylodili na člunech migranti, takže turisti byli velmi překvapeni. Jestli to způsobila současná politika vstřícná španělské vlády, nevíme, která přijala migranty, který odmítla Itálie. Vidíme, že se snaží politici něco udělat s migranty, ale asi bude rozhodující, budou příští rok evropské volby do Evropského parlamentu, kdy možná lidi, jestli ještě tady budou nějací Evropani, spočítají to svým europoslancům. U nás máme novou ministryni, kdy tedy médiím vadilo, že nemohli být při tom, aby viděli, jak byla inaugurována, i když jsme to pak všichni viděli, takže někdo asi to natočil. No a posuzuje se dál, nebo posouvá se dál H-systém, kdy tedy soudce Šámal už přiznal, že tady je nejspíš chyba státu, že celý proces trvá tak dlouho a že nejspíše to zaplatí stát, tedy my všichni, rozhodování těch soudů. A co vy na to, pane Zbořile? Já si myslím, že všechny ty události, které jste zmínil, mají jedno společného jmenovatele, a to je to, že jsme o tom špatně informováni, anebo záměrně špatně informováni, že prostě některá média, která se rozhodla dělat politiku místo politických stran, tak se snaží ovlivňovat veřejné mínění, a to takovým způsobem, že propouštějí přes ta svoje síta pravdivosti jenom to, co se jim líbí, a ten celek vlastně se v tom zcela vytrácí. To, kdybychom si chtěli připomenout jednu z takových pozoruhodných událostí, tak je toto prohlášení nebo vyjádření amerického prezidenta na Twitteru, že by se mělo zastavit vyšetřování ruského vlivu na americké volby, ale to, když řekneme dnes, tak možná, že za 3 dny už to zase nebude platit. A teď nevíme, zda to ten americký prezident skutečně řekl, nebo zda si to někdo v těch audiovizuálních a tištěných médií třeba špatně jenom nepřeložil, nebo nevyložil a chtěl slyšet od amerického prezidenta to, co chce on. A tak je to vlastně i s tím ostatním. Jak jsme, my jsme po 3 letech vlastně jsme špatně, nedostatečně anebo mylně informováni o té přistěhovalecké vlně, která zasáhla Evropu, ale vlastně dodnes nevíme, zda ta vlna skutečně tak je tak mohutná, jak se o tom píše, nebo naopak tak je ve fázi odlivu, anebo zda se s tím nehraje nějaká politická hra mezi středozemskými státy nebo státy, které obklopují Středozemní moře, anebo se hraje o, nebo ty zprávy jsou prezentovány tak, aby to pokud možno ohrozilo existenci německé kancléřky. Stejně tak já si neumím představit, když se obnovuje uprchlický tábor v Calais, jak je možné, že vůbec k tomu dochází, když už byl jednou zlikvidován a když jsou nějaké napjaté vztahy mezi organizacemi, které uprchlíkům pomáhají, a mezi policejními jednotkami, které tam mají udržovat pořádek. Mně se to zdá, že to je právě důsledek nejenom chybné politiky Evropské komise, která se někdy chová, jak kdyby zmizela, jako kdyby neexistovala. Ale je to také
nedostatečný způsob informování o tom, zda taková politika v Evropské komise vůbec existuje. Já jsem to, myslím, vzpomínal už posledně, že my vlastně neznáme nějakou ani žádnou velkou studii o vlivu toho novodobého přistěhovalectví na proměnu demografických dat v Evropě, anebo neznáme ani mapu té sociální geografie, to znamená mapu zemí, kam ti přistěhovalci chtějí odcházet. Řekněme, že víme, že je to na prvním místě Německo, ale ani v tom Německu nejsou jednotlivé spolkové země tím postiženy tak jako ty jedny, jako ty druhé. Nevíme, o Švédsku se přestalo úplně mluvit po všech možných děsivých zprávách o tom, jak to tam probíhá, tak najednou jako kdyby ta ochranářská opatření Evropské komise směřovala ne vůči ochraně schengenské hranice, jak se o tom kdysi mluvilo, ale k ochraně šíření informací nebo k obraně šíření informací, a to ne v jejich jaksi pozitivní účinek, ale zejména ty negativní. Teď my vlastně nevíme, jestli jsou ty organizace, které mají ty proslavené fake news filtrovat, tak jestli vlastně to nejsou organizace na jejich výrobu. To je situace úplně absurdní, a když dokáže nizozemský ministr zahraničních věcí, pravda, v záznamu, tedy v řeči mimo záznam, out of record, na nějakém ale poradě vlády, obvinit Českou republiku, že je to tady samý xenofob, tak my vlastně nemáme sílu ověřit, jestli ten člověk se zbláznil, nebo jestli lže záměrně, nebo jestli tím chce rozpoutat nějakou válku mezi Nizozemskem a Českou republikou. Sen by se mohl jít podívat na fotbalovou ligu, která právě začíná, tam by zjistil, že máme jedno z nejstarších tradičních mužstev Spartu Praha, nebo AC Spartu Praha, která už nemá ani, nebo má snad jednoho rodilého Čecha, nebo Čecha s občanským Čecha s občanským průkazem. A to nemluvím o barvě pleti, ale o zemi původu. Vždyť to, co se odehrává okolo toho fotbalu, se odehrává na pracovním trhu. Vždyť přicházejí, nebo vláda se rozhodla, že nebude bránit tomu, aby přišlo 3000 lidí ze Srbska za prací, a říká se tomu také forma ekonomické pomoci, ale data o práci a příchodu pracovní síly z Ukrajiny jsou téměř tajná, jak kdyby na ně někdo ještě kdysi pan Chovanec, ale zřejmě pokračovatelé pana Chovance dali razítko přísně tajné. No a to, že se zdá, že to je jenom záležitost letošního parného léta, tak vlastně ukazuje i ta událost v Tadžikistánu, kde došlo k zavraždění dvou turistů lidmi, o kterých se domnívají, že jsou to ti lidé, kteří opustili řady bojovníků Islámského státu. Ale protože je to země, Tadžikistán je země, o které se příliš u nás nemluví, a dokonce se ani nemluví o jejím spojenectví s Íránem, tak tu zprávu nedokážeme dešifrovat. Ale co dokážeme si z toho odvodit, z té události odvodit, je, že
ta válka proti terorismu, ať už byla vedena Spojenými státy nebo Ruskou federací nebo dalšími zeměmi, tady přináší ovoce v tom, že ti bojovníci, ať už to byli šiité nebo sunité, ať už měli bílé přilby na hlavě, anebo to byli odvážní evropští bojovníci proti syrskému tyranovi, jak to svoje právo na existenci odůvodňovali, tak jsou najednou bez živobytí. Oni jako praví žoldnéři, ať už mají tu mateřský průkaz identity odkudkoliv, ale sloužili někteří dokonce i z České republiky a ze Slovenska, ale sloužili v těch teroristických jednotkách, najednou nemají práci, ale to znamená, že také nemají živobytí. A co jim tedy zbývá, než si to živobytí někde opatřit. Já jsem četl tu bouřlivou nebo pobuřující zprávu o situaci v Německu, ale nejsem schopný zjistit nebo si svými prostředky informačními ověřit, zda to je pravda nebo není, ale ten přechod těch žoldnéřů a jejich návrat třeba do zemí, kde jejich špas, jejich jsou držiteli pasové a tedy identifikační karty, tak je možná jenom počátek nové etapy té přistěhovalecké krize. Možná, že tady vznikne v těch bohatších městech a i v těch zemích dosud klidnějších, že vznikne nové zločinecké prostředí, které nebo prostředí organizované kriminality, které už se dokázalo sjednotit mnohem rychleji než Evropská unie se svými problémy, a možná, že tito lidé, alespoň je to zřejmé z těch občas zaznamenaných jmen původců některých trestně právních prohřešků v Evropě, tak ti jejich lidé se dokázali propojit s těmi nově příchozími už docela na takové úrovni, abychom si mohli myslet, že přichází doba, kdy se toho musíme obávat mnohem více než tehdy, když demonstrativně přijížděly čluny z Libye na italské pobřeží.